Čau, tady Darek je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u 20. dílu naší survival série a jak vidíte, tak Zekir zase natáčí a je to z jednoho prostého důvodu. Víš, že prostě vidíš ten důvod? No, obejdeme do domu. A já jsem asi tak 2 sekundy za po, co si ti povedal. Jsem se zabudl, ale tak, to je dobré. Tak jo, pojďme teda tamhle do domu, který jsou označený tamhle tím cobblestoneovým sloupem za mnou a poprosil jsem Zekira, aby natáčel, protože se tam určitě rozdělíme. Viděl bych to tak, že se tam rozdělíme, aby jsme to měli rychleji projetý a abyste tam mohli sledovat, co i tam Zekir má, takže proto jsem ho poprosil, aby natáčel, takže že já jsem dneska o 6. musel stávat, aby jsem renderoval video. Za včera. A nemusel, já jsem ti říkal, že nemusíš. Ale tak, co už. No nic, tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme neděli 20. prosince, 3:45 odpoledne a já jsem si za kamerou tady opravil kompletně brnění, opravil jsem si sekirku a dal jsem si ještě 7 levelů enchant na kumpáš, takže jsem dostal Unbreaking 2. A jdu tady zabít ty pavouky, já doufám, že se s tím Zekirovým videem nic nestane, až ho tam budete my v tom rohu videa, takže bude to asi taková změna menší. A tady jsem ještě jsem někde viděl creepera. A ten se asi už je spawnul. Tak jdem do těch dolů. Tak počkej, jak já vezmu XD, abychom viděli, kde se máme prokopat, čekej. Já to ještě vezmu rychlosti, že pravenou sekírkou vezmu ten bot a už běžím za sekírem. Přeskočím to? Kurňa, jsem skočil vedle. Já jsem to skočil. A jak to taky skočím, že já jsem skočil vedle. No. Takže tady je soup, ten označuje ty doly, ale já se teďka potřebuji podívat, kde je nějaká chodba. 30 FPS, tady je musí být 30. Jo? Já nic našel, nebo to je také sekavé. Ty zepět je takový dobrý, že to je zakladku. To je sekavé. Jako keby. A to je jedno. Když tak potom mrknu na video, na co s tím videem nic nestane. Takže tady je soup, já se zkusím pát toho soupu. Jestli náhodou už to není náhodou už označený. Počkej, že poty, RS. Je, vidím tam zrovna pod náma dva zombíky, je tam Minecraft čestá, jeden zombík drží bramboru. A tyhle, my se můžeme rovnou prokopat, Zekir, přímo pod těma restou na moje chodba. Takže já nevím, jestli půjdeš tady vedle mě v tom druhém bloku, nevím. No, můžeme. A já už jsem na Sandstoneu. Láva tam žádná není, takže by to mělo být v pohodě. Ty ty nějak jedeš. No ty máš vlastně efektivitu. Ale uhlí, mám ho vzít. Ty, já jsem se vzal dřevo a nemám nic. A, už jsem tu. A, dvoje skeletony. Ne. Já se tady vykopu to uhlí, aby jsem měl na točky a potom se tam skopu nějaký dřevo, protože já jsem se vlastně nepřipravil, že jo. Skeletoník, dva skeletoníci, je to tu zatím vykilím, kým gro... Aha, za mnou jde zombík a skeletík, zase kvůli jsem se to poučil, do prdele! Kouká, je tam máš veselý. Kouká, ďalší skeleton, creeper! Je normál za kým, nemám nastavit easy? Ty ne, ale... Počkej, jak je to hluboké ještě? Mi upravili iba 3,5 srdiečka. Ale veselo, tu bylo, máš pravdu. Ještě, tak, já doufám, že na tom videu je zase teďka zvědavé, jak to bude vypadat. A kousek od se, když jsme se teďka prokopali, tak je hnedka tam Minecraft s tou čistou. Ty vole, už jsem ješko, čum na mě. Tady, počkej, já si vysklínu. Čekej, Zekir, pojď sem. Pojď se na mě. Bůj mi miniaturu do videa. Díky. Ti dám takovou miniaturu a já se sklínám. Máš nějaký točky? Mám, ale málo, ale dokážem si vyrobit. Jsem tak chceš kou? Já tady... Já už mám, kolik mám? Já už mám půl staku kovů, co jo? Já jsem si z domu ještě zobral. Jo? Já ne, já jsem právě udělal tu chybu, že ne, a počkej, proč beru samý blbosti. Tohle nechci. A jdu. Ale jsem se zase sebral. Tak ty ješ tam na tu stranu. A string, kosti nechám a šipy, kosti nechám, sandstone nechcem. Jo. Tak ty ješ tam na tu stranu. No. Tak já jdu už tak naproti tobě, jo, na tu druhou. Je to začátku veselo. Uvítací výbor. Ty vole, já mám trhlinu, Zekir. Creeper. Tu jsou
Mám minecart. 4 zombíci a jeden zombík má vajco. Tak vejce, jak to nebyla, tak to nebyla brambora, ale vejce. A, já mám minecart, a víš, co v něm je? 4 je, chápeš? Prostě úplně chápu. Tak. 7 železa, 6 koulů, 4 lapizy a 1 zlato. Víš, co je v... O kamo, víš, co tu je? Netuším. Sujebka. Fakt? A zůstaně vajca. Ty vole. Já tady mám zase dva creepery a velkou trhlinu. To bychom taky někdy mohli proskoumat, tyhle, to je hustá trhlina, ale to wow. Hustý, hustý. Pojď tomu tu bojce vajce. Hele, já jsem tady, pej. Čau, Zekir. Chceš se pana trhlinu? Pozri. Tu byla ta sujebka. Ukaž. Ne. Rohu. Tu. A tu jsem ho zabil. A tu bojí ty 4 zombíci. Jo? Tu. No tu. Chceš tak pana trhlinu, je fakt hustá, ale bacha nespadni, tam je tam byla láma. Počkej, jdem. Tady je, to najdeš. No, není to takový problém najít. Je totiž celkem hluboká. Bacha, jo. Ty, ale já přemýšlím kam teďka, tady to ještě osvítí. Hustá, co? Tam je dokonce vidím redstone, tam jsem umělem schodil ten minecart. Hustá, hustá. Tady jsou ty dva creepři. A já mám dva šípy. Mám dva šípy, tak pojď sem. Ty seš blíž. Jeden. Myslím, že ten creeper spadnul dolů, tak já zkusím sejmout toho druhého, ten je dál. Hezky, já jsem se trefil, taky zabil jsem ho na ránu toho creepera. Počkej, kde je druhá svěpka? Kde? Počkej, tu si chci natočit, kde je? Škoda. No tak, ty máš video, takže snad. Doufám, že jsem... Další svěpka a zombie villager a další zombie s vajcom. Jo, fuj, ty já jsem teďka málo setěl. Počkej, já se tady to vyskvínu, to je hustý. No, já tady dřív osvítím, pak to vyskvínu. Fuj, já jsem teďka málo setěl. Další svěpka. Ty vole, kde se tady berou? Už čtvrtá, obo pjatá, já jich všetkých zabijem. No tak zabíjej, aspoň bude maso, ale... Já, tu zdrhá. Hej, du, what the fuck? Creeper, on nespad. On nespad, Zekir, pomoc. On nespad, dobrý, teď spad. Fuj. Mám minecart. Ten na mě přišel pojď. Creeper. Melon CD. Melon CD? Melony myslím... Ďalšia, vieš čo tu je zase? Slepice? Aj zombík prišiel mi do rytia, aj skvěpka, zomri. A ďalší zombík, hej, tu je spawner, tak kde? Spawner? Bol by dobrý, by sme měli spawner. No, a už viem asi, kde je ten spawner, už tam už chodí zombíci. Tak tam běž. Nebo tam chceš jí pomoct? Chceš taky jí pomoct? A já jsem někam nikam zapal, že já tě... Já nevím, kde jsi. Počkej. Vydýcháme? Chtěl by to, no. Jsi už takový napnutý. Ty tady je creeper v té trhlině. A tady jde na mě čumí a to se mi nelíbí. Kde je spawner? Oh, skeleton, do prdela. Dobrý, ne, minul mě. A tu a tady jsou další dva creepři, Zekir. Tady to je samý creeper. Ty bych to nevěděl, jak bych řekl, že tady je spawner na creeper, ty vole. Já jdu nahoru, mě to tady... O, do prdela. Ne, pomoc. Dobrý, díky. Ty vole, kurva. Pomoc. Já jsem tady v pasti. Já jsem v pasti. Ne. Táhni ty svině. Hýba creeper. No a na něho skeleton na creepera. To nechceš. Čem? Dom? Hej, je ten spawner. To musí být pro... Neduším. A tady je točka, tady je nějaký peří, tady jsem si zabil jednu z těch slepic. No počkej, možná uvidím tvoje jméno. Já? Tvoje? Nevidím. Ani já. Nemohuji. Ale tady točka, je tady peří. Jo, už tě vidím, blíží se ke mně. A jsi někde pode mnou spíš. Vidíš mě? Já teďka vidím hezky. Teď jsi kousíček ode mě. Fakt? Aha, vidím. Tady jsem, teďka někde nad tebou. Jsem nad tebou přímo. Aha, tuto se střetněme teda. Tak jsem teďka mám právě chcípnu. A tady je minecart, ale ten si vybral. Dobrý, co to je? A fujel jsem se, co to za mnou je. Co to je tady? A něco je? Jo, je, láva. A já se musím zase dojít, čekej. Žipěrko zoberím. Seber. Já se tady do té lávy zbavím těch zbytečností, takže tohle nechci. Pafuky dva, tikaní. Počkej, já ti jdu hnedka pomoct, jen se tady odteče ta láva. Uteč. Dobře. Tak to koukám, dokonce i chytlo. Je, tady je Zekir. No. Ahoj.
Tak já jdu na tu druhou stranu, tady je jiná místnost. Tu to shorelo trošku, nebo to je láva. Tady zase je trošku štěrku. Počkej, já si musím nakopat nějaký dřevo. Nemáš nějaký dřevo, prosím tě? Mám, ale no, mám. Kolik? 12 spruce a 7 oak. A máš tu dlouho dost dřeva. Já však já už si kopu, však já už si kopu. Kolik mám? 5. Dobro tu sekerku, no tak. No však právě proto, já jsem to věděl. Ale to jo. Jsem... To jsem fakt podcenil, tu přípravu na to. Na ten důl. To bych chtěl odteknit na ten mod, na ty baťošky. Ty vole, to by si tu bral. Máš, to je větší jako velká čestka. Jo? Počkej, já tady ty ploty. Tá, takový obrdel. Počkej, já si už udělám ty nějaký torčky, protože mě už ten půst tak došel, co jsem měl. Hop. Ty už mám stack uhlí normálně. Já mám 27. Čekaj, si ty, že já ti můžu nějaký dát? Ne, tu je jaskyně, tam nejdem. Já tady mám vodu tekoucí, tak já ji zaspu, páč vodu už máme, od něj máme. Dobré, tady ta chodba osvícená, tam je most. Další slepici mám. Na tom mostě tady je. Já tu chodí, ale to je moc zajímavé. K mně taky teda. Já mám první slepici zatím. Skopu štěr. Chceš si jít zabít? Co? Chceš si jít zabít tu slepici, nebo ji mám zabít já? Zabij. Potom když se ztratím, tak mi hodíš ty věci. OK. Sorry, dvakrát. Hej, na mojom serveru mám také brnění, že já jsem byl v Netheru, já jsem si pohal v hlavě. Jo? Ako je ti dobro? No, já jsem prostě skočil do lávy, do toho velkého jezera, protože jsem preplával asi tak 20 kostěk. A udělal mi to možná tak 4. Ty jo, tak já tu slepici zabiju. Miro. Mrtvá. Milovna se mi zdá, nebo easy, tedy. Jo, no to se ide. Nebo, ne, easy alebo normál, lebo jsem střelil gasto. Jo. Pozor, já tady se zkusím nějak dostat nahoru. Tam jsem předtím byl, tam je, co tam je? Creeper. Ale mi teďka čeká Creeper, sakra. Další minecart, malý zombík a další slepice, ty vole. A možná mám druhý minecart, ukáž. Jo, tady ten Creeper. Umři. Umři. Bouchnu. Já budem kopat ty všechny orečka. Ty vole. Nebudeme mít tolko toho. Fakt jo, tady jsou dva minecarty blízko sebe. Takže v první máme 8 železa, 4 lapizy, 7 koulů, 8 redstoneů, uklidím jsem třeba rotten flash. Dalším je co? Ale koul, vezmem. Jinak teďka jsem prostě zase na řeky napadat na jeho světě, na tom jeho serveru, na který jsme nedávno točili informačku a musím říct, že se mu to tam pěkně, celkem pěkně rozjíždí. No, to je nový můj projekt. Dvě vejce a další dvě slepice, ty vole. Jo, mám 6 vajíček. Já mám teďka dvě a další dvě slepice tady jsou. A další minecart jsem tady našel. Co to furt? Ukáž, co v něm je? 2 zlata, 8 redstoneů. Pěkné. A teče tu voda. A mám spawner. Na cave spidery. No. Vidím pavučiny. A zatím tam nejdu. Tak. To se potom ještě tak půjdeme spolu, ne? Zasu. Hele, další minecart. Ty vole. A, tak. Dobre. 8 koulů, 2 melon seedy a 2... 2 železa. Mám zrcadlo? To byl zombie v zlatou brnění. Jo? Aha, vypadá mi z něho zlaté bodky. Enchant? Ne. Smikovnu a nechám jich. Mám vzít zekir sedlo, nebo tady mám nechat v tom minecartu? Zober si, kdyby v mať koně. OK. No já myslím, že ještě nějaký sedlo máme, ale OK, já to asi beru. Počkej, kde to je tady? Nějakého hodinky vyháčem. Je, on to je víc patrový a tady normálně levituju koleje. Dobrý no. Další železo, další konečná chodba. Ty vole, to je fakt. Tady to je dvoupatrový. Počuvaj.
Já jsem se tak nasral pri vodku, že ne, jsem napísal do chatu, že Minecraft má lepší textury jako vodko. Ale to je pravda, v vodku jsem se zasekl na prostě na kopčeku maličkom. No. S T10-kou. Čo by rozbúralo doma. Prostě maličký kopček jsem se zasekl. A prostě a mě tlačila S-touka. A ma nemohla vytlačiť. Ani z bloku nič. Ani som sa nepohol. Ja. Yeah. Minecraft help, help better textures than World of Tanks. To musel být pěkný rage. A tady někde jsem, nějaký chodby, ale si úplně asi tam, jestli už jsme tady byli. No nie rage, ale prostě... Nebyli. Nie že rage, ale prostě on má to tak jako... Prostě se tam sekne na také hladině. Mhm. Další minecart. Jsem viděl jedného streamera. A on se tam tě zaseklo. Jo. Takže. Tři železa, nějaký redstony a to další sedlo jsem tam nechal, protože už jedno mám. Ty vole, si Minecraft, či Minecarty čaruješ, ne? No. A asi jsem v té větší části dolů, nevím kde jsi ty. Vhodil si jeden Minecart? Jo, do té trhliny mě tam umělem jeden spadnul a už si... To pro jaký spider. Ale já jsem ho vybral, takže neboj. No, já ho tam a, už mě nakazil to háje, tady bude někde určitě ten spawner jsem poblíž. To prdá další! Kaj si? Já jsem teďka někde u té trhliny, já nevím kde pořádně. No tady někde u toho spawneru, jestli chceš, tak se třeba portně, nebo já nevím. Jsem nad trhlinou. Počkej, jak já jdu k tobě, já vím kde je ta trhlina, jdeš. A mě tady útočí ty cave spider, já mám půlku. A tady si. Pojď, tady někde byl ten spawner, myslím. Tady? Jo, tady je ten spawner. Pojď sem. Tady, pojď. Tady jsou pavučiny. Možná tady je tady víc, já nevím, na mě tam útočil někde vzadu. Počkej, já to jdu osvětlovat. Kde je ten spawner, já se podívám. Tady je, bacha, je tam pavouk. Za tebou. Aha. Ale to nie. Co? Jsem myslel, že zabil, ale to nie. Jasně. Bacha, pavouk. Easy gun, škaredý, zakakaný, pokakaný. Já zkusím zajít toho hitnout přes pot, ale to asi nedám, co? Počka jedna. Znechni. Osvětluju. Bacha, další. On se buguje. Já zkusím hitnout. Hitnul jsem ho. Mrtvej. Ten spawner si asi necháme, ne? No. Nebo já nevím, jestli ani budeme dělat farm, nebo si počkáme nějak na blaze třeba. A něco bude možná ještě. Tak počkej, jak já si třeba ufotím souřadnice, mám se je vyfotit. No. Tak počkej, že to je F3, a F2, mám screen. Je tam něco? Omen, počkej, omen, set, var. To je vidíš to v chatě? Ne. Jmenu se... Počkej, set... Něco mám vidět v chatě? Set war spider... Aha, split akra zvoleno. Warp sp... Nějak jsem to zanapísal. Aha, tak máš tu warpy. A tento remu. Rem... Warp... Sp. No jsou tu warpy. Chceš... Mám tam nastavit warp? Počkej, tak já tam tu nastavit warp. Mám tam dát? No a teraz ho nemôžem odstrániť. Tak je takého, počkej, co si udial? No ja som jeden nastavil a nejde odstrániť. Počkej, ja to nastavím set. Warps. Warp spider. Daj cave spider. Počkej, jak ja to nastavím. To si potom musím bať, jak to nastaviť. Když se páš, jaké jsou třeba dvakrát warpy domov a takový. Set warp. Ten SPDR by se chcel vymazat, ale nejde. Jasně, tak já se na to potom pám a třeba to smažu za kamerou. Tak, set warp, cave spider, se pášečka. Dám RM, warp, SPDR. A nejde, omeno help. O, rak. Zničit. Help, warp. A tu nic není. Tak to ne, já se na to potom pám za kameru, je možný, že tady to je nějaká jiná verze toho pluginu. No. Já nevím, jaká to je verze tady to přesně. Myslím, že nějak 3.6, nebo nevím. A ne, tu, že jsem dostal ten unbreaking, ještě ten krumpář skoro vůbec nemám rozbitý. A to už jsem toho tolik kopal za kill. No. Ne, počkej, chcem jít. Tak já jsem potřeba ven. Počkej, co tam máš? Tam je co? Ne, tak ne. Jo. Počkej. Ne, zabugoval.
Vlastně to ty točky. Ne, dobrá, tady mám ještě půl staku. Tak počkej, tak když jsme se zapotkali, já dělám nějaký ty věci, jo. No, ty pěrka, toto. Tady máš kucata, peří. Chceš třeba ještě melon seedy? No. Tady. Co chceš ještě? Seplo chceš? Ne, to, a toto vyhodím, to vím. Co, počkej, jak já to vidím takhle, že flint, štěrk, co ještě můžu vyhodit, tady ty stringy. No to je zase A tak všechno. Bytek si nechám. no, ty stringy. A fajn. Tak jestli chceš, tak si stringy tady nakupy. A ty bodky golden. Vyhodíš? 35 použití majú iba. Počkej, já jenom přemýšlím, kde jsem to byl, tady jsem šel, tady byl ten minecart, jasně tady na mě někdy zautočili ty cave spidery. Tady? Ne. Já už jsem teďka, dobré, cave spider, bacha, je tam, Aha, to jsou na druhé kuli, straně. které... Říkám, Aha. že tady ty úkoly. Jdeš ho zabít? Co ty... Má... Dobre. Počkej, si vymením zase meč za Tam smaž. něco bylo? Teďka, je tam cave spider nebo normální spider, nevím. Nahoře, tady v té vodě. Okay. Vypadá, dobré, no, cave spider. To já jsem tady mám za účel. To tady zacpu tu díru. To je normálně díra. Bacha, tam možná bude A další. ďalší spawner. Fakt? Možno Tak já budu ti jdu tam. hnedka pomoct, čekej. Už jsem mrtvý. Jsi mrtvý? Už Tak se je. třeba někam zakope, já jsem zatím v pohodě. Aha, tady Ne, vod, teče voda. oh, že ty spiderů jsou mrtví. Ty vole, debilná voda. Počkej, já jdu zkusím zacpat, vidíš. Já mám tu už jednu tu Můžu zabít. položit točku? Já nic totiž nevidím. A, ty už jsi zacpal, výborně. Bacha, cave spider! Někde nahoře. Tady. Smejde, chcípni, chcípni! Nebo chcípnu já. Tyba, ten normál je potvora. Hej, tady jsou takový díry v těch dřevěch, bacha na ty díry v těch... Dobre, ještě skeleton, no to mi chybělo. Aha, kde je Spider? A tady dole skeleton. A já mám půlku za kir. Ale počkej, tady už jsem někdy byl, tady jsou točky. Já to doosvítím, a se tady už nemůžou spawnovat. Zkusíš tak prosím tě nějak rozsvítit ten... Spawner. Ne, my si tam budeme dávat warp, budeme tam dávat warp. Tak možná z toho bude double. Tak Tak nevím. třeba ukaž souřadnice. Do videa. Dobre, sú. Počkaj, idem. Aha, creeper. Aha, žodí si tu. Aha, da, creeper. Vidím, vidím. Počka, plot. Já se ho dám, počkej, to bude v pohodě. Gufno! Zdechni, ubijem tě torčko. Dobrý, já jsem se dal. A mě vadí, že mám půlku, tyjo, ty cave spidery jsou svině na ten normál. Au, Les. debil. Co pak? Skeleton. Já jsem tady teďka taky jednoho měl, mě za chvilku možná odejde meč. Ale iron. A to už není opuštěný důl, tohle už je nějaká jeskyně. A já to tady osvítím. Dobře, ne, počkej, klik. Aha, čum, čum, tam hore. A co tam? A jo, už to vidím, creepři. Hej, oni Počkej ho vpí. tam. Asi už ne. Já... Tyba, já mám dva, chceš je dát? Daj mi šipy, ty skeleton. A, šipy. Mám zkusit zastřelit ty creepery? Hej, já chcem. Tak chceš ty šipy? No, já mám už nějaké. Jo, tak já to zatím osvítit. Nikdo. Hejba je. Aha, on No tu tady je. ještě jdu. Chceš pomoct? A, už je mrtvý. Okej. Já si jdem dát, se najem. Okay. Tam nebudu zatím chodit. Nevytěžím ten kou. Ty vole, taký sebevrah. Skočil dolů. No, a buchlo ještě. A odbuchlo iba jednu kocku. Jestli bouchnu nějak při tom pádu. No. Ne, já do té jeskyně říkám, já se nebudu nějak dál zalizat, nebo tam mám jít. Já jdem do jaskyně. Tak já už zpátky do těch dolů. Dobre. Tam pak ještě tak ještě, jak je tady jeskyně napravo od toho, jak vylezeš, tak tam jsem to ještě tak ještě neprošel, jo. Tam uvidíš, jak tam vedou točky do toho. Mohli bychom teraz jít na můj server zase a ukázat tam, že i pro mě, aby som tu ukázal, ty by si to mohl natočit. Jasně. Že ako sa mi tam darí. Jo. Přece len si natočil iba vtedy, iba tu pozvánku, no, musím povedať. No akorát tu pozvánku jsem zatím natočil. Tak klidně můžem potom, už držíme teďka ten survival, tak jsem ještě nechal železo. Aha, tady ještě nějaká místnost nade mnou. Tu je to jinakší na prozkoumání. Počkej. Já se teďka chci vrátit, jo, tady levitou ty kole, takže jsem to totiž A ještě ty vidíš, neprošel. ty jsi pod... No, nado mnou jsi. Co? Teraz jsi nado mnou. Jo? Teraz jsem pod tebou. Já už to vidím, tu vidím. Jsem tady v tom dole ještě, tady to je Jo, osvícený už tam. všechno. Pozri.
Vidíš ten kobol na zemi? Kobol? Tu jsem. Tu jsem. Je tady, já jsem tady zacpal, protože jsem se bál právě, aby se tady nezahučel. Jsem ho chcel podkopat. Mě to bylo hnedka jasný. Jo, tady ten spawner, výborně. Takhle, a tady jsem někde měl ještě chodbu tady. Ale co pak to tu je? Kou? A tady mám nad sebou nějaký další patr. Jinak já se tady možná zkusím postavit X, já pám se, kde jsme ještě nebyli. Zde ještě něco takového neosvětleného je. Zlatíčko. Máš? No. Počkej, jak je to vlastně vůbec úrovni, jsem se nekoukal. 41 jsem teďka. Já jsem v trhujně. Jo, ty jsi v trhujně, aha. Tak proto. Aha, tam je něco zlaté. Tam bude nějaký... šulda. Šulda. Co to je? Nevím. Co to je? Já pirdole. Ty vole, já jsem si skoro vyhodil krompač do hlavy. Ty jsi blázen. Já jsem na kraj. Jsem si skoro kvěčko. Hej, aha, malý zombie, kterému si... Kterému co? Aha. Můžeš tady ve důkové, tak já po těch kolích nemůžu přejít, já skrzně propadnu. To jsi mohl vidět, protože tam byl malý zombie, který se točil iba na jednom bloku dookola a potom spadl do hlavy. Protože se točil, točil, točil a potom spadl. Aha, a tam je další malý zombie. Tak to doufám, že s tím videem nic nestane jenom kvůli tady té scénce. A tam je další zombie malý a má zlaté brnění a zdrhá preč. Třeba poznal, s kým má tu čest. Třeba poznal, s kým má tu čest, tak radši spáchal harakiri. No a tam ten už tě svoril. A ten rozhodl by mi přišel zombík. No a tu je voda, takže dobré. Další malý zombík, který jde do hlavy. Asi. Nie, tam tak je veľký. Tam je veľký zombík, tam má asi rozum, skeletík. Já jsem řekl, že jsem dneska vypadí, abys natáčel zombík. Velký zombík a on nebyl bej, on se vždycky bukne do pavučiny. A creeper! Já ho zkusím odbouchnout. Ha? Díky pane creeper. Zabil si zombíka. Odkopat. Počkej, já zase potřebuju dřevo. Creeper! Spawner! Nevím sice ještě na co, ale je tam spawner. A skeleton! Creeper! Minecart! Já potřebuju točky! Jirdole! Já se musím zakopat. A to je dobrý. Fuj, tyhle, teď jsem vám ještě chcípnu. Počkej, já potřebuju točky, já nemám dřevo, já nemám nic. Ty já potřebuju dřevo, jedno dřevo. Já se bojím, že když vylezu, počkej, já si doplním HPčka. Musím se uklidnit, musím si doplnit HPčka. Teď se omlouvám lidi, že nic nevidíte, ale je to pro moje osobní bezpečí, věřte mi. Tu něco asi skočilo. Říkala, že nejdou potky rozložit na tyčky. No. Já jsem měl taky mod, přes který se dá rozkládat věci. A i kromáč. Aha, dia. Fakt máš? Creeper. Ty pierdoláska. Zap creepera nejdřív. No, buchu v vodě. Já potřebuji aspoň jedno dřevo ještě. Dobrý. Si udělám aspoň nějaký základní počet torček. Mám aspoň 16 torček. Hop. A osvítím si to tady nějak. Aha, to je Minecraft, myslím, že to je zase slepice. Kolik jich tam je? Nevím ještě. Já mám Minecraft, je tady 9 redstoneů a 3, 8 a 12 kovů. Ty už ať je voda, je pěrdové. No. Počkej, je to zatím zacpu takhle. Ať je klid. A už se podívám na ten spawner, co to je. Tady je spawner. A vypadá to, že to není na cave spider, protože kolem toho jsou mosy cobblestony. Oh. Dobře, na skeleton, to bude na skeletony. Se těším, i dneska ten game robil na mém serveri, ale spawner na skeletonu. Jo? Jo, tady... skeletony mám. A je tady double chesta. Nejsou tady dvě malé chesty, ale tady jedna double. A je to Priber Drop. Bude muset kopat s game modem. Co tam musím urobiť, bo tam všade bedrock. Ibo jeden je diamond. Jenom jeden? No, já jsem byl dneska benchmanit a našel jsem... Nevím koliko. Škoda. Tak ale víš to, jak v té double chestě? Je toho hodně. Tak já se k tebe portním. OK, když tak to vezmeš domů, jo, protože já to už to nepoberu asi. Tak počkej, ještě to mě vybíraj. Já to nevybírám, já tam naopak teďka třeba uklízím věci, které mě potřebuju. Tak to ještě tak nějak zkus vybrat. A disk? Dva disky tam jsou.
Pak tam je name tag, jsem pamatuju, že jsem viděl nějaký vít. Tak je zoberiem a rychle by si zoberiem. A co ještě kost? Vem ty disky, vem ten name tag třeba. A ten bucket. A ještě můžem to... Ne, to zoberiem. Vem to... Aha, tu je bordel. A zoberiem gunpowder. A pamatuji si, kde jsi byl v té trhyně, aby se tam ještě potom vrátil. No, jo, o, co to bylo? Zombík! A drží shooter. Aha, skeleton. Odkud přišel ty hajza? A já jsem tady vedle tebe ze creeper. Bum, aha, mě buchnul. Tady mě bouchnul ten creeper tady někde. Skeleton! Yeah. Oni jsou tady ještě někde naspawnovaný, svině. Já jsem šípý. To vyhodím. Jestli chceš, já mám 4, takže já ti tak klidně můžu 2 dát. No, já mám jako tu na zemi, on, že mě zoberiem, a to jsou kosti, tě zoberiem. Tyhle, co to tady furt je s těma skeletonama? Tady je jeden za druhým. Tady ještě někde bude tmavý místo, podle mě. Já to musím vyhodit. A já ho musím objevit. Ne. Tyhle, tady po mně přišli 4 skeletoni a tady přijel nic nikde tmavýho není. Hej, tak to nějak... Netuším, co můžeš vyhodit. Může nevím, co máš u sebe. Diamant, jeden, třeba. Jo, tady jsem byl, tady jsem to ještě nepršel. Jo, tady je ten spawner, jasně, tady mě bouchnu ten creeper, tam je ještě uhlí. Hej, vyhodím asi jeden ten music disk, máme dvě rovnaké. Jo, tak jestli to jsou dva stejný, já právě nevím, jaký to jsou. No, zelené, obě dvě. Kit. Jo, tak ten jeden vyhoď. Pravda, že dva stejný disky nepotřebujeme. Už je taky ten červený, ten je dobrý. Jo. No, to je hezký. Takže díky tomu Unbreaking 2 už jsem vykopal takových věcí, já mám teprve na tom krumpáči ubytou branou půlku. Si musím pozrieť, jako se do Minecraftu vkladají ty vlastné pesničky. Ano, to je bylo dobrý. Za jako čas někdy pustit. Zdravu novou copyright song, já prostě bych mi hrál při natáčení. Mhm. Jo. Že musíš dávat do videa. No to je myslím nějaký speciální CDčko, ne? Ne, CDčko může být, ale to by si musel zapínat stále. Chceš jukebox. Mhm. Já nevím, jak to funguje. Tak. Kam mi začíná nahrát ta hudba, co hrála tenkrát, když jsme hledali vesnici a potom se z té hoře. Aha, je to Iron Ingoty. Tak to rozdělené, no, to já jsem si jich spojil krásně. A už jich mám 20 z těch minecartů. To nostalgie pro mě, když slyším tu hudbu. Nic, ale to... Já jsem teďka někde poblíž toho skeleton spawneru, ani nevím pořádně kde. A vidím tvůj nick, teď se ode mě zdaluješ? Teď se ke mně blížíš, já jdu k tobě, počkej. Já si vím, kde seš. Ale dobrý, když kopu všechno to uhlí, že se docela rychle nalevelím, už mám 24 level. A to ještě neosvětlená chodba. A za kýdej někde tady za rohem. No tady seš, jsem vedle tebe, napravo. Potřebuji zase dřevo. Chceš? Ne, dobrý, já se nakopu. Tady. Hodili by se takový ty soupy. Dřevěný, co tady jsou, že z toho se natěží vždycky hodně. Takže ještě nějaký dřevíčko, tady je ten spawner. Já jsem teraz 80 dolevel. Jo? No. To jsi musel kopat hodně dlouho, co? No jo. Devět. Železa vedle. Aha. A kam okolku je moť, keď vykopnu to uhu, je všetko tam 29 stakov. A to bylo to video, co jsi včera točil? To orečkové šílenství? Ne. To ještě on budem točit. Je tak. To jsem si tak připomenul, že bych na to nezabudl, že víš, jako si to vyskládám, všetko skopem. Forčno. Jasně. A tady zahodil jsi ten music disk, jsem u něj. Jsem tady našel u uhlí. A jsem ho vzal. Tak já nevím, já za chvilku asi možná postavím ty inksry, ještě jsem to neudělal. A pojďám se, kde jsme ještě nebyli. A ještě tak bych se tam zkusil zajít, ať to máme projitý. No, dřevíčko ještě. Tak já si tady vezmu ještě jedno. Ale děláme si ještě nějaký torčíky. Počkej, že má? Slyším tě? To zpívá. Jo. Na na na. Jsem si už myslel, že jsi to zapomněl, když jsi to tak dlouho neopakoval, ono prd. Ty prdky, polsky, dej si jim pamprsky.
Tyva, tady ta pitomá jeskyně. Do minule na vodku někdo, Pols, nechaj těm nás vyhrať, a já polský, polský, daj si tam prský. To jsi kde slyšel, ne? Od streamera jedného. A jo. Český nebo zahraniční? Český. Ano. Hej, já zase nevím, co mám vyhodit. Tak zahoď něco, já jsem zase u toho spawnu. Co jste nechal? Víty, ty jsi tady nechal víty? Ty jsi tam nechal víty v té čestě? Počkej, to se zatím vyhodím. Hej, kde jsi? Já přímo na tebou teďka. Počkej, no tak. Já se prikopem. A pozri si to. Au. To má nějaké využitě. Co to za těbo vyhádzal. Spawnula se tam aspoň svěpka? Ne. Kolik jich bylo? 8. Jaká se tam jsem měl ještě někde nějakou chodbu neprojít tom, že teďka nemůžu najít. Máme to, co dáme, to tam už jsem byl tolikrát taky, tady je ten druhý spawner. Tam se tady mě někdo utočil ty case spidery, já přemýšlím, kde jsem to byl. Tady je minecart, už určitě vybraný. Ne, jasně, tady jsem nechal to jedno sedlo, tady je jeskyně. Skeleton! Ne, jsem vyzerný, aspoň mám štíp. Ještě hodíme točku. Ty já tady chodím do kolečka. Já postavím ten X-ray, já už na to nemám. Já mám pís. Pozor. Hodně zoberím ho. Proč? Nemám plný inventár. Aha, myslím, že na to nemáš kumpáč. Hej, já tak, nejdou pokládat bloky. No. A, už. A vidím Zekina, tyjo, jak tam kope, počkej, jestli screenu, to je dobrý. Vidíš mě, jsem teďka jakoby nahoru, když se podíváš, před sebe nahoru. Aha. No, screen. Tak mám lápis na zemi, vidíš ho? Ne. Ale bacha, nekopej moc pod sebe, že přímo pod tebou asi tak 2-3 bloky je láva, tak opatrně. No, že možná malinko níž, ale... Je tam někde prostě pod tou láva, vidím, tak bacha. Ten lápis spalím, když ho nemůžem zobrať. Tak počkej, já si pojám, tady jeden spawner hoří. To tady odsaď tam moc nevidím. Venku je noc, koukám. Tam je vidím dokonce nad sebou na poušti Endermana, drží písek. A vidíš zombíka toho predo mnou? Ne, protože že nad tebou je jeskyně a tam mě to zkresluje ten výhled. O, tam je redstone. Tam jsme už byli, tam je nějaký... Tam je, tam jsou točky. Tam je obsidian. Já zkusím ještě pár na druhou stranu. Počkej, já se ještě mrknu na druhou stranu. Aha, tady jsem se někam prokopal, tady se nemrknu, mrknu se tady. Tak tady taky ne, ty vole. Skeleton! Vůbec ani se nevystřelil. Ty vole, tady jsou všude vedle mě chodby, já se neprokopu, já se někam prokopu. Konečně. Konečně jste našel chodbu, kde není na stěně nic. Dobré, dojíme se. Jinak Zekin musí ještě zejít do školy, já už naštěstí ne. Tamhle je creeper. Ne, to není creeper, to je slime. V té trhlině je slime. V té trhlině je u dolu. Tamhle je ta trhlina velká. Tady je, jsou tam další dva creepři, zombík tam je. Jo, já tě slyším. No a zabydlám, kdy jdete do školy. Kolikého? No, 4. hnedka v pondělí. A my až 11. No tak, my teda máme teďka o týden dřív ty prásky. No o týden ne. Kdy to máte od 23. Co? Prázdniny teďka, prosince. No. Tam je dokonce velký slime. A 3 creepři u toho minecartu, jak jsem omylem schodil. Já vidím Endermana někde v nějaký trhlině tam čumí, teďka na mě. Svěpka v jaskyni. Další? Tady, já tady mám netopýra a vychází sluníčko. Vidím, že vychází sluníčko a nade mnou je prase. Tady jsem hnedka vedle toho spawnu, zřejmě prvního nebo druhýho. Já už tady žádný mavý chodby nevidím, možná tam je jedna. Zekin, mám další spawner. Na ký spidery. A je kousíček ode mě, počkej, já tam zkusím najít, počkejte. Tamhle, minecart a nahoru, jasně.
Já ho zkusím najít. Já nevím, kde seš teďka ty. Já jsem v jeskyni a mám vajco. A je tam něco zajímavého? Ne. Počkej, tady je minecart. Tady by někde měla být ta. Počkej, tady je minecart, tady by někde měla být ta. A, já jsem v té trhlině. A vidím toho malého slima. A nechce se mi tam dolů chodit. A máme točka, tam asi za byl. Tyma, tady je creeper v té trhlině. Počkej, já zkusím najít ten spawner. Tady je, tady možná je. Počkej, tady je chodba ještě. Počkej, a já nevím ještě, jestli tady je. Ale tady nemusí to na chodba. Já jsem to nemal načítané, a jsem viděl. Ale iba chvíli. Co jsi viděl? No nic velmi. Minecart, je to něco. 14 lapisů, 9 redstoneů, 2 železa, melon seedy, ty máš, ne už. No opět. Tak já tam ty tři nechám. Jo, já mám zip, ty tři. Jestli chceš, tak se jemem. Zase? No. Moje. Moje guvěnko. Já mám 24. level už. A já? 25. A začínal jsem s 0. Já jsem začínal s... Já nevím se, kolika jsem začínal. Teď někde po mně bude ten spawner, počkej. Hele! Co jsi ven? No to tady jenom buklí světlo. Tak jde, můžeš sem prosím na chvilku, že to očišíš? Počkej. Já vidíš, že jsem mám totiž cestu ven, ale nejsem si jistý. Možná to je jenom buk. Tady, vidíš to ten stonu ten světlo? No. Tak asi máme cestu ven? Počkej, co to tu je? Jo, tady vezmu železo. A tu je tmavé ještě. Tak tam prosím tě běž, tady myslím těch tmavých. A já bych ještě rád našel ten poslední spawner, jsem tady někde viděl. A nemůžu si bohužel spomenout, kde to bylo. A tu je tmavá. Ale krátka. Je tam nějaký horečko třeba? Hele, počkej, našel jsem další chodbu tmavou. Písek, minecart, ale spawner furt nevidím. Škoda. Ale tady je písek, takže tady možná nějaký bude cesta ven z týhle tý chodby. A tam to je jistý. Já mám Endermana. Máš? Sharpness. A troufneš ty na něj? No on je za s drevom, takže na něj nemůže. A mám Enderperu a nemám na jeho město. Tak mám k tobě jít? Kde jsi? Já ještě mám nějaký místo, nebo... Gunpowder zahodí mě. No, to je rozumný řešení. Tvého problému. Další slepka. Tyme. Oni pro mě napadali tam z toho světla, jak je ten sandstone. Jasně. To je možný, že když si vemeš, jak jsme... Ha! V tom, víš, co tam je v tom? Jedno zlato, 6 koulů, 3 pumpkin seedy. A je tu enchantovaná knížka, co pak na ní je. Protection 3, Luck of the Sea 2 a Sharpness 3 určitě beru. Sharpness 3. Mám ten spawner. A jsou tu dva cave spidery, ale jsou bugnutý do potu. Sharpness 3 je tam nejlepší asi. Jo. A já tu mám dva cave spidery, já jsou bugnutý do potu. Už jeden po mně jde, už jeden po mně jde. Jeden mrtvej, ale z těho mě nakazit, no toho druhýho. Další se spawnu do prdele. Taky hodilo by se mi, kdyby se slidka ke mně portnul. Tady to bude ještě na ostrý nože. Děkuji. Bacha. Počkej, já se musím dojíst. Aha, já se nemůžu dojíst, tak se dohýluju rychle. Výborně, jak jsem ten spawner našel. Chceš nám s nima pomoct? Nebo to zvládneš? Pohodě. Oni tam jsou buknutý do pavučin, co? A mě mají za chvilku odejde. Bacha. Co teď jsem tě asi hitnul? Já jsem teďka nemohl hitnout vůbec, počkej, já tam jdu za tebou. Vidíš tam něco zádu ještě? To pokračuje to. Twitter. A zombík to přežil. Villager, sorry. Ti vole. Sorry. Vole, málo srdíček. Tak jsem si mě připravil to pod meč. Au. Bacha. Kurva, pavouk. Já mám lagy. Tu je, teďka mám dobrý logi, počkej. Já mám 9 FPS a... Oh, to prdele. Ty vole, 3,5 srdíčka, jaká se sem něco přijde, jak jsem mrtvý. Fuj. Ten pavouk shodil, já jsem měl lagy úplně teďka, v tuhle tu chvíli. Fuj, do prdele. Jau. Já mám Weatherfalling Studio jako na mojem serveri. Jo? Počkej, jak se teďka... Já jsem skočil z hora ze stromu toho velkého našeho. A ostalo mi asi 400 děčka.
Jo, teďka zůstali třeba půst, ty vejšky. Mně se úplně ten pavouk teďka zahodil. Ne. Oh, fuj, dobře. Tam je. A slime, velký. Jo, tak to je možná ten, kterýho jsem viděl, ale já jdu nahoru, že já mám teďka při FPS, že jo. Počkej, já jsem řekl, kolik mám natočit, jo, denně, prosím tě. No já jsem... Ten slime vpadl do hlavy, ježiš. No, 40 minut zeky, za chvilku bude konec. Tak já nevím, tak pojď ještě nahoru, tady tu trhnu si můžeme nechat někdy jindy. Máme iba 7 giga, no tak. Máš 7 giga? Což je ještě kolik zhruba? Nevím. 10 minut. No tak, tady zkusím ještě nahoře doprojít. Alebo už se vrátíme? Jo, já jsem tě skoro podkopal. Stiva. Vykopat. Já ještě nejsem ani pořádně dohýlovaný. No, tak bys jasně zamřel. No to teda. A to bych nechtěl, když mám už 25. Level. Mám velkou šanci teďka spojit ty krumpáče. Je tady ještě tmavá chodba, já jdu rychle do osvětlej. Co tam je? Tohle, já jsem skoro zahučil, jsem kopal uhlí. Patrně, skeleton. A dobře, já už mám plno, takže jdu na tebe, šmejde. Skeleton mrtvej. A už mám kolik šípů, až mám 9 šípů a skoro plný inventář. Hej, vyjdeme vonku, ne? Jo, počkej, já tady ještě dotěžím uhlí. Já jsem už v tom městě a tam někdy byl creeper. Ty už jsi kde, ty jsi při tom sandstoneu? No. Tak vidíš? Kde? Já tam hnedka přijdu. A už vidím tam, jak taky jak skáče. A mě vadí, že neskáču FPS, jen to skáče v rozmezí 33. Teďka on třeba 0. Si byl to tu všetko, ten sen z toho je pěsové, kopněm a to všetko spadne. Počkej, jestli chci, no ty to vlastně natáčíš, tak jestli chceš, tak to Ale skopni. Nie, keby. Jak keby. Keby, keby. Já myslím, rozumím, že to skopnu, a to všechno spadne. Jo, kam, to tu všetko pěsok. A iba, a go robí, aby ho to zasypalo. Je tam Mason Stone. No veď. Ale keby. Keby bylo něco. Ale já už to neskočím kvůli těm lagům. Já nevím proč, ale mě to fakt skáče, ale teďka jenom 15 FPS. Tak aspoň to tvoje video není sekaný. No a tam párkrát. Ježiš. Já pěrdole. Co? No se zlako, jak si tam zjavil. Tak ale to je dobrý, tak to tady, kdyby jsem o tomhle věděl, tak ani nemusíme kopat tam dolů. Kde jsme? Tam je... Pozri. Hele, barák. No aha, tak to je takhle blízko. Počkej, já jsem myslel možná někdy zahučil, ne? Když jsme se tenkrát byli nějaký takovýhle tyhliny. No. To byla moje první smrt ten den. Nebo na ty díry tu všadě. Lebo tu všadě. Prostě od creeperu. Přesně. Taky jsme někdy mohli udělat, nebo za kamerou, že bychom to zaházeli aspoň většinu těch děr. Já jdem doť vypavit všetko. Taky, co máš všechno? Tak, mám jeden stack, druhý stack, dva stacky a 13 železa, 20 vodou, aj kobol dám tam. Kobol, počkej, já se bám, jak máme přepálenýho. Přepálený shooter, no, můžeš nějaký dát. Takže počkej, jak já sem dám. 61 železa. No to je všechno. A počkej, kolik to uhlí? Já mám 1, 2, 3, skoro 4 staky ve stří. Tak já dám takhle. 2. A takhle. Dobrý. Máme suroviny. Mně jsou zase věci, pozri. Toto. Toto. A toto. Jo? A pojďte, co mám já? Iron chest pojdejně pukla. A pojďte, co mám já? Zlato, klidím. Kde je lapis? Užitečné, co to je? A? Lapis. Počkej. Otevři to. Redstone. Ty mám bordel u sebe. Víš, to je dobrý, já jsem z těch minecartů získal 22 železa normálně. Jdu vrátit X-ray na místo. Zapadá nám sluníčko, že se ještě možná vyspíme, ne? Ne, já to ještě dost. Tak to brzo ukončíme, počkej, já tam ještě vrátím ten X-ray. Co? Ježiš. Takhle.
A já z toho zde, no, jsem toho dobře. Ne, z blbý strany jsem to dal. Dobré. A jdu uklidit teďka mob dropy, co jsem všechno nazbíral. Možná chcem jen kam dať aj tě. Co? Tě melon CD. Melon CD do přírodní zatím třeba. Dobré. Já tam uklidím ty pumpkin CD. Bucket tam. No, my už máme dokonce nějaký líně. Co nevěděl, počkej. Nástroj. Užitečné mob dropy, nebo pěkné mob dropy je sedlo. Užitečný je tohle. Pěkné mob, a to os. Tohle. Music disk, jo, tady CDčka. To my těch zelených už máme jedna, dva. Čo? My už máme docela dost CDček. CD od Orvody z Dio Eibat je to. Počkej, to usporiadám. Ale máme jich celkem dost. Počkej, tady jsou ploty. 20 shooterů uklidíme. Máme cat. C418 CAT, C418 13, C418 FAR. Já bychom chcel to čirp. To červené, to je dobré. Chceš půjš tak potorčí? Ne. Koda. C4 shipy. A já jich mám 9, takže neser. Vedle. Pojď, vyspíme se a ukončíme to zekir. Už jdem. Ne, jeden mi učaroval. Přestáň. Já pědole. Asi bych ještě po celou noc. Já pědole. What the fuck. Tak. Kde pak je? Tam nahoří skeleton? Tam je. Kde? Za rohom. Aha, on se portuje, ale problém. Tam ne, ukrav. No, ne ukrav. What's him? Já se ani podívám. Nefunguje. Ty gufno, tam je. Vidím ho. Koukám na něj. Ha, možná se teďka ke mně portne zakyr, tak stojí mě, prosím tě. Ha. Ne, lagi. Tež mám, no. Kde? Tu. Rezervár ty, hej, že žiješ. Tamhle. Tamhle, u baráku. Ty vole, pod sem. Já jsem skoro mrtvý. No skoro ne. No, já si myslím, že mu ještě taky jeden, dva hity a je. No, nevím, nevidím ho. Víš, tak to je jedno. Končíme to? Skeletí, tam si ještě zabijem finálně. Bacha, tam není creeper zase. Neodbouchne půlka stromu. No, já zdrhám, tam ať. Čau. Jau. Pět dole. Tak to ukončíme, Zakir? Do prdele. Jsi za mě lagl akurát. Jo, vlastně ty máš koně v ohradě, já jsem si říkal, kam se poděl. Jsem zvyklý čtvrt roku, že tady je kuňa. Vlastně. Kolik jsi z toho na krumpáči? Stovka, přesně stovka, durability. No, já jsem jeden rozbil. Já mám na tom ten unbreaking 2. Takže já mám ještě nějakých 200 teďka. Okay, já si zoberem tento, ten je krajště vešme, co? A ten šerpnes. Au. Dvě mě to ubral. Okay. Nic, tak jo, jak mi to dá pro dnešek ukončíme, děkuji vám za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud to nezapomeňte ho ohodnotit, rádi si vaše hodnocení přečteme, doufám, že se vám líbila dnešní činnost, když jsme teda po dlouhý době, co nám máme označení ty odpuštění, do jak jsme konečně do nich zašli, takže to můžeme prohlásit tento úkol za hotový a my s vámi tam pro dnešek kloučíme a zase někdy ahoj. Jen na začátku. Boa akcia. Uvítací výbor. Čus. Jo.